Nikolka má narozeniny, my máme přání jediný. Štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Všechno nejlepší. Panenka, no, krásná babina. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. To je ale dobrý dort, kdy jsi to stěhla udělat, babičko? No, včera. Prosím tě, hlavně ať tam nejsem tlustá, jasný? Hlavně mi tam nenatáčej nohy. A jedeme za 5, 4, 3, 2, 1. Dobrý den, hlasíme se tam všichni může. Ulice Nebojství. Jak vpravě můžete vidět, vybuchla jaderná elektrárna. Za mnou můžete vidět zmatené civilisty nebo ozářením zmotované lidi. Ale zachovejte klid a zůstaňte doma, tak se vám nic nemůže stát. Mama!